Zlínská filharmonie vstoupila do sezóny 2021 až 2022 s novým nábojem. Tím je šéfdirigent Robert Kružík, který patří k nejmladší generaci českých dirigentů. 6 let zastával pozici v Janáčkově opeře Národního divadla Brno a 3 sezóny v Národním divadle Moravskoslezském. Dnešní koncert je speciální, protože je to můj první koncert v pozici šéfdirigenta filharmonie Bohuslava Martinů a já se na něj moc těším. A kromě toho je to zahájení nové sezóny a také zahajovací koncert Festivalu Harmonia Morávie. Takže je to speciální večer. V první polovině zazněl 3. klavírní koncert C-moll od Ludvíka van Beethovena v podání německo-ruské pianistky Olgy Scheps. Zajímavostí je, že v roce 1803, kdy byla skladba poprvé uvedena, nebyl part solového klavíru zcela napsán do notové osnovy. Beethoven je hrál takřka z paměti. Večer pak uzavřela symfonie E-dur Josefa Suka. Já bych pozval na závěrečný koncert tohoto festivalu, který bude 21. října a bude to gala večer, kdy si připomeneme 75. výročí naší filharmonie a hosty, gratulanty budou opravdu ta ESA v klasické hudbě. To je Václav Hudeček, Adam Plachetka a další. Za vedení Zlínského kraje se této mimořádné kulturní události zúčastnil také hejtman Radim Holiš i primátor města Zlína.